Když mě bolí bříško, tak jdu k mamince. Když chci limonádu, tak jdu k mamince. Kdo je u Folajda, to ví maminka. Já jsem jenom holka, holka malinka. Náš zámek se mi hrozně líbí, protože večer tady svítí okna a vypadá to barevně. Udělal jsem tam červený střechy, potom zábradlí, taky jak tam je, a rododendrony. No a lípu ještě jsem tam udělala. Tak ten zámek je ještě asi zimně. Docela se mi tu líbí. Někdy jo, někdy to docela udělal, někdy ne. Nezáleží na tom, jak se jmenuje tento zámek. Jsem už tady čtvrtý rok, chodím teprve do čtvrtý třídy a za celý ty čtyři roky za mnou nikdo nepřijel. Akorát, když jsem byla v první třídě, tak jenom dvakrát nebo třikrát se za mnou přijela maminka podívat. Nezáleží na tom, jak se tyto děti jmenují. Důležité je, že jsou sami a nejsou jediné. Nejsou jediné, kterým poskytla domov vlastně celá naše společnost. Nový domov. Líbí se mi tu, protože tady máme čerstvý vzduch, chodíme na houby, do lesa, koupat se. A že taky tady můžeme vidět malý labuťátka a pávátka. Labuťátka a pávátka. Můžeš mi říct, proč vlastně jsi tady? To nevím. Rozvod, rozvrat, zanedbání péče. Slova, kterým děti nerozumí, i když poznamenala jejich život. Nemají to jednoduché ti, kteří se stali v určitém smyslu adoptivními rodiči 80 dětí. Ovšem jen ve smyslu mravní odpovědnosti. Těch 80 chlapců a děvčat má totiž své rodiče, kteří žijí mezi námi. Jak smutná je skutečnost, že zákon bývá nucen bránit dítě před vlastní matkou a otcem.
Děti mívají všelijaká přání. Jaká mají děti ze zámku? Kdybych si mohla něco přát, tak bych si přála malý koťátko, štěně. A až budu velká, tak nebudu chtít koťátka ani štěňátka, protože už budu mít malý děťátko a nikam je nepošlu. Mám tady kamarádky. Jsem ráda, že je tu mám, protože za mnou nikdo z rodiny nepřijede. Když mám volno, to chodím nejradši do parku. Mám ráda kytky růže, fijáka, karafiják, petrklíč. Pěstujeme jahody, kytky a třeba brambory, hrách a čočku. A to všechno potom, až to sklidíme, tak se rozdělíme s dětmi a s paní kuchařkou. Že bychom to všechno nesnědli sami, aby nás bolelo břicho. Dětský domov, množství tváří, nejrůznějších osudů, vzpomínky i touhy. Na druhé straně práce lidí, kteří zajišťují běh zdejšího života. Každý den, po celý rok. Jaká svědectví by mohly vydat výčetní knihy? Měsíční péči o každé dítě v tomto ústavu lze vyjádřit sumou 1700 korun. Rodiče přispívají někdy až 350 korunami měsíčně, často však pouhou 20 korunami. Stát věnuje na udržování domova ročně 1,5 milionu korun. Pociťuje více odpovědnosti za zdárný vývoj těchto dětí než... dětí ve věku od 3 do 15 let, to je veliká a pestrá rodina, kde nebude záležet jen na péči o příbytek a jídlo. Na každého se musí dostat pohlazení, úsměv. Jak to udělat, aby duševní vývoj dítěte v dětském domově probíhal v podmínkách co nejpřirozenějších? Nejlepší záměry společnosti, nejštědřejší fondy, nejodbornější práce vychovatelů, to vše by nemohlo stačit, kdyby nebylo opravdového lidského citu. Mnozí z nás pomáhají, snaží se dát těmto dětem úsměv i pohlazení. V neděli ráno pro nás přijel autobus patronátního závodu. Naším patronem je krátký film. Cestou v autobuse jsme si zaspívali. Patroni nám ukázali Hradčany a pak jsme jeli do zoo. Obětaví spolupracovníci z kruhu Přátel dětského domova, mimo jiné i svazácká skupina pražských filmařů, se pokoušejí nahradit to, čemu se říká prostým slovem
rodina. V zahradě ještě byly sloni a já jsem na jednoho slona volala Franto, on se tak jmenoval a vůbec mě neslyšel, i když má velký uši. Kdyby jsem měla takovýho koně taky, tak by jsem s ním měla na výlet, ale asi ho nikdy nebudu mít, protože hodně stojí. Dětská duše potřebuje někoho mít. Chce být potřebná i užitečná. Děti ze zámku pozorují svět. Chtějí vyrůst k lidské velikosti. Pozorují svět očima dítěte, které na každém kousku zeměkoule hledá svůj domov. Své štěstí. Jsem dlouho 3 roky. Teďka chodím do 6. třídy. Nejvíc toužím po koně a být na venkově a jezdit na koně. Chci jít asi do nemocnice a dělat. Ten se toho líbí, no. Musela být jak u dětí. Malých. Až budu mít své povolání, tak také trošku myslím na to, že bych mohla mít jaký svoji rodinu. Asi 2 děti. První kluka, aby tu holku chránil. A budu dvojčata. Až vyjdu do školy, tak abych mohla dělat u malých dětí, protože se mi hrozně líbí. Se těším na Petrušku, protože s ní pojedu k babičce, budu se o ní sama starat, budu si s ní hrát. Až budu velká, tak bych chtěla mít svoji rodinu. Chtěla bych, aby byly moje děti doma. Chtěla bych se o ně sama starat a nechtěla bych je dávat do dětských domovů. Člověka nejsou jen jara a léta, ale i zimy a nepřicházejí vždy v bělostném rouchu. Avšak velikost lidského rodu je v oné nezadržitelné schopnosti překonávat zlé a kráčet k dobrému. Děti z tohoto zámku to nebudou mít lehké, ale už není potřeba se o ně bát. Záleží na tom, jak se tyto děti jmenují. Důležité je, že už nejsou sami. Pravděpodobně jim nelze dát celé štěstí. Mnohé z nich si ho však dobudou.
Půjdu do divadla a tam si nějakého kluka namluvím, pak se s ním dám, máme mi miminko a pak si postavíme byt a budeme bydlet v Praze. Budu mu kupovat nové boty, spodní prádlo, ještě si budu muset koupit 50 plenek. Kdyby se někdo zeptal na jejich dětství, tak bych nechtěla, aby mohli říkat, že to dětství bylo ošklivé, aby mohli říct, že bylo hezký. Když mě bolí bříško, tak jdu k mamince. Když chci limonádu, tak jdu k mamince. Kdo je u Folajda? To ví maminka, já jsem jenom holka. Můžeš mi říct, proč vlastně jsi tady? To nevím. Mase, kvůli. Mám nějaká tvoje.